vlastně, jak jsem říkal před malou chvílí, neděje, být to taková ta velmi speciální, která probíhá jenom jednou za půl roku, ta je tady právě teď. 6 minut po 19. s vámi je stále Standa Lubáš, ale připomínám, že odpolední víťácké vysílání skončilo a teď začíná to podvečerní, kdy spolu se mnou tady bude spousta hostů, spousta z nich ještě čeká před studiem, protože se nás tady sešla pěkná hromada. Důležité je, že všichni jsou spojeni se třemi kapelami, které si už můžou říkat naděje bítu, protože díky vašemu hlasování už je jasné, které kapely to jsou. Tak já jsem to vzal od třetího místa směrem prvnímu, díky tomu teď vedle mi sedí dva chlapíci z kapely The Drops. Já ty vaše jména celý ten půl rok čet z té přihlášky, ale podle obličejů vás nepoznám, tak se kluci představte. Ahoj, já jsem Honza Greenwald, kytarista. Čau, já jsem klávesák Filip Vavřička. Vy jste taková velmi speciální kapela, mně přijde, protože jste odevšud. Tak když bych se vás zeptal, odkud jsou The Drops, tak budete jmenovat všechny ty města, anebo máte nějakou základnu? No, my řekneme, že jsme z Prahy, protože je to takový kompromis mezi vším. Vezmeme to úplně podle historie, protože je asi nejlepší, když se kapela úplně sama představí. Tak kde se vzali The Drops, jak jste vlastně vznikli? U vás je to taky takový celkem, myslím, zajímavý příběh. No, my jsme jeli vlastně před třema rokama na rokový tábor v srpnu do Seče. A tam jsme, byl to tábor vlastně o tom, že by se tam měli najít nový kapely. Už tam seznámit se prostě muzikanti, tam bylo nás tam asi 50. A my jsme tam přijeli možná jedni z mála, který právě nebyli tam jako celá kapela, a tam jsme se seznámili. Tam jsme se asi za 3 dny jsme chodili tam za sebou a ptali jsme se. A vznikli The Drops. Takhle jednoduše. Takže vás to nevybral, nedal vás k sobě. Ne, sami bylo, to, řekli... bylo to fakt jednoduše. Vlastně s Honzou jsme se poznali tak, že oni nás dali spolu na pokoj a já jsem za ní přišel, hele, na co hraješ? A on říká, na kytaru, tam super, já hraju na klávesi, tak dáme kapelu. No, a takhle to vzniklo a pak jsme přibrali Pavla, který byl on, s náma na pokoji. Jo, Pavla, který s náma byl na pokoji, za 2 dny Tomáše Bubeníka a vlastně až za rok. Hmm. Za rok nám přišel basák a zpěvák Honza Doskočil. Takže takhle? Vlastně velmi jednoduše vznikl. Nebylo to nějak složitý. Kde se vzal název? No, tak to bylo. Tak to vlastně nikdo neví. Velká náhoda. Jen tak jsme přemýšleli a no, tohle nás napadlo. Asi to napadlo mě. Jo. A už nevím, to už je bylo. Takže to nemáš žádné jako ne. Speciální já nejspeciální legendu. Protože to je vždycky u té kapely to nejtěžší. Jo. Vždycky vymyslet prostě nějaký název. Já když jsem ještě zkoušel mít kapelu, tak jsme v podstatě název jakoby nikdy nevymysleli. No. Přišli jsme na to, jak se ta jedna kapela jmenuje No Name. Jo. To nám přišlo jako geniální, než nám se plože, ta už existuje. Celkem zajímavý název pro kapelu mě přijde třeba Headliner, to bylo docela vtipný, ale těch postupů jakoby... No říkám, bylo to fakt náhodou, řekli jsme si, zní to pěkně, tak proč to nechci. Zase já jsem tam protlačil jako svoji jako touhu mít kapelu, která bude mít na začátku The Beatles a tak. A tak to možná se teď ale nabízí otázka, protože to, co dohrálo, byla ta vaše vítězná věc, nazvaná Nebezpečná. A ta je česky zpívaná a název anglické, název kapely je anglický, tak... Do budoucna co? Anglicky, česky? No, ono to je trošku paradoxní, ale určitě česky do budoucna. Uh-huh. Protože prostě mě se tak skládá líp, asi jsme Češi a je to pro nás prostě přirozenější zpívat česky českému publiku. Uh-huh. Dobře, tak dáme muziku nějakou, ještě možná bych se vrátil k té Nebezpečné, která dohrála na začátek té dnešní neděje. Tak co to je za píseň? O čem to je? Kde se vzala inspirace? No. Tak to je tak trošku ze života, no a to je takový jedný alce, kterou mám, no a jako, kdo si poslechne ten text, tak možná z toho vydedukuje. To je hrozně vidět, když ještě takový ze života, kolik dětí je, prosím mě? No ale jakože, já říkám ze života, je mi teda 16, no, ale prostě, že je to inspirovaný tím, co se jako stalo, tak jako jsem se potřeboval z toho trošku dobře vypsat. Tak to byla Nebezpečná, a teď ještě povězte, co budeme hrát dál. No, teď zahrajeme písničku, nebo zahrajete písničku Jedeme dál. To je vlastně naše asi nejznámější písnička, která vznikla před rokem. A vznikla jaký dost náhodně, složili jsme ji asi za den. Přijel ke mně Honza a napsal. No, ale tu hudbu už jsem nadlouho. Jo, ale šlo to rychle. No, tak zčeli. Tak jdeme na další věc, tady jsou The Drops. Masakra, zpadil spán, ale teď to nestihnu, půjdem do ticha, protože jsem guma. Tak. Naděje Beatle, kapela The Drops, jinak pro zajímavost 3. místo díky vašemu hlasování a píseň nazvaná Jedeme dál, říkám to správně. Je to tady útý nevětší název, tak
to jsme probrali, říkali jsme, že tohle to je další taková vše. A to mě fascinuje, za den složená věc. Což je taky fajn, jako že se s tím takhle nepářete, že jste schopni dát muziku takhle rychle dohromady. Já se ještě vrátím k té kapele samotný. Vás je v kapele 5, počítáme to správně. Říkáte, že centrála je v Praze, ale jinak jste ze všech koutů, protože jste se dali dohromady díky táboru. Tak jak probíhají zkoušky třeba u vás? No, docela složitě. Snažíme se zkoušet minimálně jednou měsíčně, což je, jako, to je fakt minimum. Hmm. A když to samozřejmě jde tak dvakrát, třikrát. A když je koncert, tak častěji, no. A nejčastěji zkoušíme v Děčíně, kde máme vlastně bubeník, tam chodí na školu a je to hudebně založená škola a tam mají hudební zkušebnu, je tam vlastně studio, ale takový malý, amatérský, a tam se snažíme zkoušet. Dobře, takže takhle to probíhá. Ty jsi zmínil koncerty, že před něma zkoušíte přece jenom víc, to je taková věc, která by v kapelách probíhá, ale mě u vás totiž jako docela zaujalo, že jste všichni hrozně mladí kluci, tam je průměr věkový 15,3, koukám na ty vaše věky na přihlášce. A přesto už se vám podařilo hrát i za hranicema. Tak to se stane jak takhle? No, to se stane tak, že když jsou dobrý kontakty a dobrá parta lidí, tak se dá udělat leco. No. To vlastně do toho zahraničí jsme se dostali třikrát a to bylo, jo, Liverpool nejdřív, jsme hráli v Cavern Clubu, kde začínali The Beatles, což pro mě byla srdeční záležitost, to jsem měl strašnou radost toho, dokonce dvakrát jsme tam hráli. Potom to bylo Montré, na Freddie Mercury's Memorial Day, a tam jsme hráli teda jenom Queeny. A tyhle ty dvě písničky, tyhle dvě akce zaštítil rokem spolu s Petrem Freestonem. No a poté jsme ještě hráli v Drážďanech na něco, jako byla vzpomínka na Queen tady v Praze. A tam teda na nás, tam na tuhle akci přišlo 1500 lidí. A bylo to fakt úžasný a moc to cení, a tam zůstal právě Peter Freestone sám. A nepadlo to jméno Peter Freestone, to bychom možná mohli vysvětlit, že to je osobní asistent Freddie Mercuryho, který, když jsem s ním mluvil naposled, tak bydlel někde u Domažlic. Nevím, jak se tady stěhuje po vlastech českých, ale předtím no, tak k tomu mám co říct, teda, jestli on se teda stěhuje teďka někam ke Hradci Králové, no a momentálně jsme teďka měli spoustu jeho věcí u nás doma. A měli jsme je tam strašně dlouho, já třeba jsem to měl v pokoji, jako, jsem tím měl tak půlku pokoje za to, za barikádovanou. No a teďka už teda už jsou pryč, ty věci, už se dostěhoval. A měli jsme zlatou vesku k němu u nás, to bylo fajn. On je to velmi sympatický chlapík a když jsem se optal, co tě vedlo k tomu, že jsi se přestěhoval z Británie sem, tak on to vysvětloval celkem hezky. On říkal, Británie je to takový jako MTV, tam se znají ty singly a ty videoklipy, zatímco tady všichni znáte všechno a když řeknu pětiletýmu dítěti Karel Gott, tak ví, to je a tohle jako nadchlo, že tady pořád něco je a všichni známe Gotta. Tak pokud poslouchá, tak ho můžeme samozřejmě pozdravovat. Kluci, my jsme probrali minulost, probrali jsme ty koncerty. Mimochodem, na těch jste teda zpívali česky, nebo to byly jenom jakoby písně? No, tam jsme ještě hráli převzatý, protože my jsme začínali jako kapela, co hrála covery, ale teďka jsme si řekli, že prostě chceme jít tou cestou vlastních písniček. Tak covery jsou skvělý na sehrání, no, ta muzika vzniká. Takže v tom případě se teď zeptám ještě úplně jinak, co dá? Jaký jsou nejbližší plány? No, červenec bude volnější, protože všichni jsou pryč, někdo má brigád, někdo má tohle. 29. teďka máme zkoušku, teda poslední, pak červenec. A na začátku srpna jedeme na takový dropsácký soustředění, říkáme tomu dropskem. Jedeme na týden do Gdyně. A tam vlastně celý ten zkoušíme, dáváme dohromady nové věci, které teda teď za červenec snad složíme s Honzou. A pak to vyvrcholí většinou, nebo jedeme tam po druhý, takže zatím to tak bylo vždycky. Koncertem, který je v pátek, který všechny tam teda zveme do Gdyně, nejspíš to bude u zámku. A tím to vlastně vyvrcholí a v sobotu jedeme domů. Co třeba nějaká nová deska? Plánujeme, no, takže teď musíme dát co nejvíce si dohromady a plánujeme v říjnu, že se vrátíme do studia k Petrovi Jandovi do Propasti. A tam bychom chtěli nahrát, teď to máme nějaký ještě nový věci a co složíme, uvidíme, jestli to bude lepší nebo ne, jak to vezmou lidi, jak se to bude líbit, takže ještě se zamyslíme nad tím, co nahrajeme. Chcem udělat jedno ještě demo, teď máme dvě, tak chcem udělat třetí a pak nějakou velkou desku. Dobře. To je budoucí plán. A ještě teda poslední věc, když už jste zmínil ten koncert, nebo už jste zmínil ten koncert, který se blíží po tom vašem soustředění, tak se vás zeptám, protože v internetu je síť veliká a těch stránek je milion, tak na který je nejvíc informací u vás a kam by se případně býtělci měli dívat, aby o nic nepřišlo? No, tak určitě webová stránka www.dendrops.cz.
tam teda jsou všechny koncerty, ale bohužel tam přibývají fakt jenom ty koncerty. Jakože, bohužel mi školní povinnosti a další zájmy nepouští k tomu, abych tolik doplňoval informace, jako to bývalo. Ale hlavně teda Facebook. Kdo může, tak Facebook, tam je to nejaktuálnější a můžete nás tam zastihnout. Tak tam se určitě vítějte, podívejte na dendrops.cz. My jsme dvě písně od vás odehráli, ještě jednu si dáme. Ta se jmenuje Jen já sám, tak ještě o ní něco řekněte. Kde se to vzalo? Tak to je náš, jako asi jiný fakt ploužák, nebo no, dá se říct, to je takový ploužák, pomalá písnička. Vzniklo to tak, že kluci skládali nějakou věc a já jsem řekl, nevzali mě k tomu, abych s nima složil nějakou věc, tak jsem řekl, že půjdu a složím něco sám. Tak jsem složil tohle z toho vzniklo. Písnička Jen já sám, kterou jsem udělal hudbu v srpnu, právě na tom rockcampu, a za půl roku jsme udělali text, nebo Honza udělal text a vzniklo z toho tohle. Tak to si dáme vlastně na rozloučenou, já vám moc děkuju, že jste dorazili. Je taky. Děkuji. Přeju, ať se daří, ať vznikne nová muzika, ať je co nejvíc těch koncertů a rozhodně o sobě dejte vědět, hned tak něco nového bude. Určitě rád. Děkujem. No je to.